Do Pezínka zavítala návšteva z Česka. Obľúbený spevák Tomáš Klus doslova naplnil amfiteáter svojou hudbou. My sme si ho odchytili ešte pred začiatkom koncertu, aby sme mali čas sa s ním porozprávať nielen o hudbe, ale aj o jeho dcére, o tom, čo mu verí, ako vníma život a kam by sa chcel dostať. Si síce v koncertovaní zbehli, ale nemáš takto stres tesne pred koncertom? Já mám útlum vždycky. Já jsem utlumený energeticky. Takže mám pocit, že se mi chce spát pořád. A je to takový to podvědomí, jo, začíná vlastně šetřit síly na to, až to vypukne. Že já mám rád ten okamžik, kdy to vypukne. Dobrý večer. Byl jsem v rámci kolektivu vybrán k tomu, abych vám poděkoval za to, že zde jste. Děkujeme, že jste zde. Ty pôsobíš taký pohodový človek, ty vôbec vieš, čo je stres? Jo, já ho cítím kolikrát i, ale učím se s tím pracovat, protože je dobrý ho používat jenom k tomu, aby tě dohnal k něčemu, co je dobrý, jo, a ne k tomu, aby tě stresoval. On má totiž vlastnost tě hnát k nějakému výkonu, ale pak má taky to je jak s ohněm prostě, je to špatný pán. A pak když se lidi nechají ovládat stresem, tak dělají vylomeniny, kterým škodí. Akým spôsobom bojuješ s problémami? Máš nejaké problémy, vieš s nimi nejak sa popasovať? No právě tam není ten boj, právě tam není to bojování. Já je přijímám, protože oni to kolikrát nejsou problémy, oni jsou to spíš jenom nastalé situace, které člověk má řešit. No, protože jsme tady od toho, abychom řešili věci, abychom řešili život, abychom ho poznávali. Abychom sami sebe a ostatní lidi okolo sebe poznávali v daných situacích. Ty situace se dějou pořád a my buď to nazýváme problémy, anebo jako já to dělám tak, že je to dobrodružství vždycky. V čo ty veríš v živote? V lidi, v člověka, v jednotu. Věřím tomu, že není rozdíl mezi lidma, že jsme si je vymysleli jenom, abychom mohli ovládat, že máme tendence ovládat, protože sami jsme ovládaní egem. Egom ovládaný? No jasně, ono nás chce vlastnit, jo, protože vlastně na nás parazituje a má nás jako takový loutky. A právě v těch situacích, ve kterých se nacházíme, tak se nacházíme i s ním a ono se postupem času vypracovalo nad nás a tak nás tak jako ovládá v těch stresových situacích a my třeba vybuchneme, jo, to dělá ono. Ono je líný a ono z každé takovéhle emoce má energii. Ono potřebuje, aby my jsme byli ve stresu. V tom, o čem jsme mluvili právě. Abychom byli v napětí. Abychom byli ne v klidu. Jo? A když jsme v klidu, tak to ego se nudí a umírá. Dnes si jsem ze spaní křičela tvoje jméno. Já vím, že nejsi rád, ale nejde zapomenout, jak při každém slově přivíráš víčka, prosím, vyslyš mojí zpověď. Už jsme starý napsaníčka, jsem bytost z vodních par, živá jenom... Aké je pre teba byť otcom? Čo ti dcera dáva do života? No... Učí mě zpomalit a kochat se právě tím probíhajícím daným okamžikem, ve kterém jsme. Že pro mě není problém s ní 20 minut jenom tak sedět a podávat si víčko od pedlahve. A je to vlastně zábava. Jo? Nebo čumět, jenom čumět. Takhle. A čo s ňou tak najčastejšie robíš? Čumím. ona je moc dobrá v čumění a to mě naučila, jsem druhý nejlepší na světě teď v čumění. Rovno po nej? No. A ona má teda hodně náskok. Jo. Akým spôsobom by si ju chcel vychovávať? Kam by si ju chcel viesť? To je hrozně sporný slovo, jo, vychovávat. Já bych jí chtěl jenom naučit používat tělo a vysvětlit jí určitý zákonitosti, které tady na tom světě jsou. Ale nemám už pak právo jí vést tím, že bych si třeba přál, aby něco byla. Nebo aby dělala něco, co já si myslím, že je správné. Protože to není v kompetenci žádného člověka tady na světě. To je právě to ego. Jo? Mně něco v životě nevyšlo a ty to musíš dokázat. Ne sobě, ale tady těm všem ostatním. Že ty to dokážeš, ale přitom to nemá dokazovat ona, ale mý ego, který to chce zprostředkovat jí. Jo, je to takový zakletý kruh a je to vlastně legrační. Teraz si to sám aj povedal, že ľudia často niekedy robia niečo, aby sa ukázali pred ostatnými. Ty si nikdy nemal túto tendenciu? Já jsem to dělal hodně dlouho. Prakticky teď ještě pořád většinu svého života jsem to dělal. Snažil jsem se ostatním lidem obhájit svou existenci, to, že jsem jako správně. To, že to, co dělám, to, jak žiju, že to je jako správně. Že to, aby oni za mnou přišli a řekli, ty žiješ dobře. No, jenomže ono je to tak, že každý, jak jsme tady, tak žijeme dobře. Jenom to prostě potřebujeme slyšet od jiných. A nejdůležitější je, aby jsme byli schopni to říct sami před sebou. Abychom sami sobě byli schopni říct, mám se rád,
Že v momentě, kdy se člověk má rád, tak není pro něj problém mít rád kohokoliv tady. Čo ťa inšpiruje v hudbe? Život, no. Život, já píšu to, co žiju. Když jsem byl mladší, tak jsem psal jenom o ženách, protože miluju ženy, a tenkrát jsem ještě nebyl ženatý, tak jsem psal jenom o ženách, protože mě zajímaly jenom ženy. No a teď už jsem zamilovaný, šťastně ženatý, tak jsem začal vidět i věci okolo žen, jo? Ale stále jste středobodem mýho života, protože obdivuju vás, jak jste. Ale začal jsem vidět i věci, i různé souvislosti a těma se teďkom zabývám. A čo napríklad? Například laxnost a rezignovanost na život, jo? Takové to oblomovství zvláštní. No? A to, že se necháváme stávat generací z Tesk, jo? Že jdeme z toho Teska, s tou igelitkou v tom davu. No a že si to necháváme diktovat, co vlastně je dobré, že čím nižší cena, tím lepší život. Sú pre teba dôležité nejaké hudobné ocenenia? Je to rukydání od publika, ale není to něco, proč bych dělal to, co dělám. Není to jako pro mě určující. Je to příjemné. Jsem, tady jsem a pořád jsem to já. Kdo je, kdo došel sám až sem, kde mám jistotu, že dál půjdu s tebou. Jsi tady. A ty si taký ten typ, že plánuješ do budúcnosti? Máš už nejakú svoju 5-ročnicu súkromnú? Nemám. Tohle myslím si, že člověk by měl řešit ty věci v momentě, kdy přicházejí a nechat se vést tím životem. Život je taková řeka, jo? Je všude, pořád a všude. No a já jsem takhle na té řece. A spíš potom má člověk z toho jako větší, pak je to víc dobrodružný, než když si řekne za 5 let chci tohle, chci být tam. Protože pak je v tom stresu, protože už jsou 4 roky pryč a on furt není ani na půl cestě k tomu cíli. Jo? Cíle jsou dobrý, ale neměly by to být konkrétní věci, kterých člověk chce dosáhnout, protože pak je v tom stresu. A on tady máme jenom být. A máš nějaký cíl? Ne, mám jenom se chci na hladině té řeky víc usadit a nechat se méně rozhazovat. To je takový můj cíl. Všimli sme si, že na pódiu má zo pár zaujímavostí. Prvou sú plyšové zvieratá. Ty máš tuto na pódiu aj teraz nejaké veci pripravené, tam tých tigrov a toto. To má... Jsem viděl dneska ten malej, jo. Rok vozíme toho velkýho a dneska jsme na pumpě našli, že tam má syna prostě. Nebo je to dcera, ono se to u těch tigrů pozná až později. A čo oni tu znamenají? No oni jsou s náma jenom, oni nic neznamenají, nemusí to nic znamenat nikdy, jenom jsou tady s náma, protože nám s nima dobře. Druhou je oltár s kameňou. A já mám rád kameny, já mám rád s nima jsem v blízkosti a v kontaktu, protože mám pocit, že cítím jejich energii. No, nebo vím, že je cítím a někdo to třeba necítí a někdo se na lidi, co to cítí, dívá jinak, divně. A je to jedno, já to cítím a mám to rád a mám rád, když je mám jako za sebou, takový support. Treťou socha indického boha Ganéša. Z toho jsem si přivez z Indie a to je takový můj nejsympatičtější hindi bůh. No. Ako sa ti páčilo v Indii? Tam je určitě taký úplně jiný život jako u nás. Je, ale jako lidi tam žijou, stejně jako žijou v Evropě. No, všude vlastně žijou lidi. A mě se na Indii nejvíc tam inspirovalo to, že oni k sobě mají blízko a mají se rádi. Že tam nejsou takový ty... oni nemají tolik předsudků jako my. Oni se k tobě nestaví rovnou jako s určitým očekáváním o to, ať už jakože nějak divně vypadáš. Oni se prostě o tebe zajímají, protože jsi člověk jako on. Nebudu vám lhát, našel jsem pravdu v chlastu. Nebudu vám lhát, úplně medně. Nebudu vám lhát. Na koncert prišli davy fanúšikov, ktorí si vychutnali nielen tie najznámejšie piesne Tomáša Klusa, ale aj novinky z albumu Pro mne na mne, ktorý vydal koncom marca. Kristýna Grebáčová, Tablet TV.